Ahoj, já jsem Gotový a vítejte do švédazy World of Tanks, tenkrát s tankem Primo Victoria, což je tier 8 prémiový švédský tank. Je to vlastně jako klon Centuriona, takže pokud jste z toho hráli, tak víte o co jde. Primární rozdíl mezi tím tankem a Centurionem je hlavně v munici, protože tady ten tank má sice úplně stejnou průbonost ale používá podkebraní náboje, které mají větší ústňovou rychlost, která je mu, musím říct hodně znát a ty náboje příjemně, ale není to úplně zadarmo když říkám zadarmo, tak nemyslím cenu. Myslím tím něco jiného. Tady máme příklad. Máme T54, já ji tady mám porovnanou s Centurionem jedničkovým normálním, který má ty AP a destilace plus bonus. Takže na horní plát je to nějakých 75% šance až, 200, až 68% spodní plát 74%. Jo, docela dobrý. Takhle ze když T54 není nauhovaná. Teď to mám proti Primo Victorie. Jo, to je to samý, akorát je to podkabelní náboj a koukejte, je horní plát 60% šance až 50% a spodní plát 62% šance. Když ten tank ještě nauhujeme, tak to bude ještě o něco horší. Jo, tady máme nějakých 65% šanci. Když to porovnáme s tou Primo Victory, tak ta tam má 48% šanci. Čím to je? Není to dáno tím, že by ta tady ty podkabelní náboje ztrácí více průbojnost. Ne, ty ztrácí průbojnost na 500 metrů úplně stejně jako ty AP. Tím to není. Je to dané tím, že ty podkabelní náboje mají horší normalizaci pancíře vůči skopenému pancíři. Jo, takže kdybych pálil do boku mauze, tak je to úplně jedno, když nebo je Tam ta průbojnost bude úplně stejná. Ale tady ten případ, tý 54, která má právě ze silně nakopený pancíř, to ještě teda jako třeba 140 má ještě mnohem více nakoupený, tak tam je to vidíte, že to bylo hodně znát, jo? že jsme tam byli rozdíl mezi tím, že ho porazíte každou nebo takhle třema ranama ze čtyř, oproti tomu, že ho porazíte mezi dvěma ranama ze tří, to je ohromný rozdíl. Jo, takže tady to bylo hodně znát a proti takovým tankům, jako je Paisa 4, Spodní Defendra a takové destroje, které mají hodně nauhaný pancíř a nespojíhají na ten právě rovný, tlustý pancíř, tak tam je to opravdu hodně znát, že ta je horší. Jo, takže sice ty rány vítají lépe, hlavně na dálku, jako vítá to rovnějc, kvůli té větší ústí rychlosti, vítá to rychlejc, je to prostě lepší na snipování, tak ta průbnost je efektivně horší. Takže to je něco, na co si musíte dát pozor. Mo samozřejmě můžete palit bombonkama, které mají úplně stejnou průbojnost jako u toho centra na druhýho. A vy tady máte větší ústí rychlost, pokud se nepletu, ten má myslím, že 13 metrů za sekundu a vy máte 14, takže jste na tom lépe. Jo, takže v tom se to samozřejmě vynuluje, ale jinak je to právě, tady tam je tady ta past, jo? že to není prostě, že by to bylo jenom striktně lepší, vůbec ne, je to něco za něco. Otázka je, co je lepší pro vás, jo? jestli je lepší ústvělá rychlost nebo ne. A to je hlavní rozdíl mezi tím tankem a Centurionem. A ještě tam je pak další rozdíl, že tady ten tank se pomaleji otáčí, protože on má sice rychlost otáčení na papíře stejnou, jenže rychlost otáčení se počítá podle základního motoru. A základní motor Centuriony má, kterého nemá, nebo tam má mu ten topový. Jo, takže když ten Centron dá ten výkonnější motor tam, tak se to počítá se z, toho stejného základu, díky tomu se otáčí rychleji ten tank. Jo, že se otáčí rychleji, než tady ten stroj na místě, což vás asi to je, která opět nemusí. Ale co jsem třeba ještě našel na tank z GG, že to je taková kontroverzní věc, a jsem tom ještě nedělal video, protože jsem to ještě nějak moc neověřoval, ale že oni existují ještě nějaké super skryté statistiky, nejenom ty skryté, ale ještě skryté, skryté a který ukazují, že tady ten tak nemá stejný odpor pásu jak Centurion 1, jako jsme se domnívali, a že má horší, tudíž by měl být pomalejší, co se týče akcelerace. Že by na středně měkkém a měkkém terénu měl být znatelně pomalejší než ten Centurion a nebyl ho schopný dosáhnout maximální rychlosti no na rozdíl toho Centuriona. To bych chtěl zkum vyzkoušet na nějaký výcvikový místnosti, já to bohužel nemám k tomu dispozici, já už ten tank nemám, na jsem měl jenom pro na ty tři dny, a Centurion taky nemám, když to vyzkoušet nedá, ale tady ten tank by měl být o něco pomalejší než normální Centurion. Takže s tím způsobem v ústí rychlosti je vlastně horší verze normálního Centuriona, tady ten tank. Pak samozřejmě tam ještě další prémiový Centurion, Centurion 5.1, který má lepší chování díla, jak za pohybu, tak během otáční věže. Má lepší pancířování, bohodně lepší pancířování plátu. Má teda o 50 životů méně, ale tak to je asi zanedbatelný a má víc, více koní na tunu a stejný odpor pásu jako tady ta Primo Vectoria, který je teda horší než má Cinturon 1, takže je ten ten 5.1 je sice pomalejší než normální Cinturon, a ne moc, ale něco pomalejší, ale je rychlejší než tady ten tank, takže upřímně si nejsem jistý moc, jaká je pointa tady toho tanku, kromě toho, že má tu sabotovnou posádku, která má no, já jsem to samozřejmě na tuto neměl, ale to jinak tam máte sobotom posádku, která má nějaký ty super skilly a myslím, že nulový základní skill a pokud bude někdy posádka 2.0, což jakože bude, tak by to měly být úplně ty nejlepší možný instruktoři, co existují, takže to asi může být teoretický důvod, ale jiný důvod tam nevidím. A to už jenom, když pro nám to tady s těma tankama, ale o tom, že existují pro mě mnohem lepší tanky. Jo. Určitě, když už tak z těch tří bych by byl toho centrum 5.1, ale podle mě existují mnohem lepší tanky, protože ten stroj podle mě nemá stačnou plavnou sílu. Jako průbornost, rychlost jako rychl super, chování dělá docela jako ujde, ale nejbí se mi kombinace alfa poškození a poškození za minutu, jo? že nejsem schopný ustřívat ty tanky tak, jak bych si představoval, koliká vzhledem k tomu nabíjení, tak vystřelím třeba, já nevím, už třeba desetkrát, říkám si, jo, jako už musí mít určitě nějaký dobrý poškození a on 2000, jako tady, jo protože ten tank nemá alfu a nenabíjí tak rychle, aby dokázal využít nějaký božský zemrtu, dokázal to využívat, takže se docela na ty rány bych řekl nadřete, nebo nevítá to z toho dělá samo, řekněme. A ty rány, co dá, ale bohužel nedávají, moc ty nepřátelé ne nezraní, takže za mě, kdyby tady ten tank měl třeba 280 alfu, tak super. S tím a tím nabíjením super, ale on nemá, bohužel, takže, nebo je s pomalejším nabíjením, takže v tom je to pro mě docela zklamání a trpí na podobnou věc právě jako třeba EV4202. Ale že tady ten, tank, tady ten, tank, bych jednoznačně doporučil, jedině, že byste fakt chtěli tu sabaton posádku. Tady máme výsledky, já jsem s ním za tu dobu, co jsem s ním hrál, s ním ani nějakou skvělou bitu neměl. Takže tady jsem měl 26 poškození a 18 asistence. To bylo první třída, 243 zkušeností. Mimochodem úplně stejně jako ta Škodovka. A myslím si, že pokud se nepletu, tak v tom v bitvě nebo jako ve hře se mi ukázalo, že ta Škodovka byla nade mnou. A já jsem měl misi na to, abych byl nejlepší pro zkušeností. A nepočítalo se mi to, že tady jsem sice já nad ním, ale tam myslím, že byla nade mnou, a nevím proč pro, pro, pro se to počítalo. A tu misi se mi neukázala jako splněná. Takže to bylo takový, taková kuriozita, že se většinou nestává, že byste měli tak úplně stejně poškození a stejně zabití. No, tady máme vidělky. bylo to nějakých, kolik jsem dostal, přes 100 000 kreditů, 105, 110 000 kreditů s prémiovým účtem, bonus bylových pledeb, tady jsem dokonce ani neměl zapnutý žádný ty uh, směrnice nebo něco, nebo co to ten ne, to není směrnice, ale ty, no víte co, ty zálohy, nebo co to tam je, který by to zlepšili, takže jako když ještě asistujete a něco dáte, tak ten tank je schopný vydělat ta munice za 680 není úplně levná, ale tak jako dá se to, ale za mě jsou mnohem lepší prémiové tanky a tady ten bych fakt nedoporučil jenom nějaký skalním fandům a je otázka, jestli ty skalní fandové pro ně nebylo lepší získat ten strvoka z toho maratonu. Takže to je to z tohoto videa všechno, já jsem Gotvy a napište mi co si myslíte o tomhle tanku a o těchto osmičkových centronech. Takže já jsem Gotvy a čau.